musím říct, že šlo vědět, že to bylo derby, protože bylo to celkem ostré. Bylo tam hodně takových těch osobních soubojů a myslím, že no, obě dvě strany tam byly šance, zápas nakonec skončil s šťastným vítězstvím pro nás, protože my jsme tu jednu šanci nakonec proměnili, takže musím říct, že ale Baník byl opravdu nepříjemný soupeř a prostě je vidět, že i tady v té juniorské soutěži tenhle ten zápas měl podle mě dobrou kvalitu, že tam byly ty parametry už skoro toho mužského fotbalu, že bylo tam opravdu těch hodně osobních soubojů a srážky a nepříjemné standardní situace hostů, protože ti měli vysoké hráče, takže jsme si to pohlídali, udrželi jsme čisté konto a vyhráli jsme, takže jsem spokojený.